Krásný den, já vás všichni moc zdravím a zároveň vás teda vítám u posledního videa v roce 2024. A tady tohle video se bude týkat toho, co já osobně si balím do porodnice. Já musím říct, že jsem poslouchala nějaký podcasty, přečetla jsem si články a taky věřím, že každá maminka se třeba bude balit trošku jinak podle toho, co dostala za seznam v porodnici, co si sebou má vzít. A já jsem si z toho tak nějak prostě udělala svůj jako seznam toho, co si myslím, že se mi bude hodit. A zároveň prostě žijem v takové době, že cokoliv mi bude chybět nebo co budu potřebovat, tak prostě manžel nebo rodina mi může dovést, takže jsem jako úplně v tomhle v klidu. A já jsem si to sama pro sebe rozdělila teda takto na tři části. Věci, co jsem si zbalila přímo na ten porodní pokoj, potom věci, co jsem si zbalila na 6. nedělí a pak autosedačku a věci pro miminko na odchod domů. Co se týče příchodu na ten porodní pokoj, tak tam určitě je potřeba dokumentace, takže já tady mám průkazku pro těhotný spolu se všema lékařskýma zprávama, co jsem absolvovala během těhotenství. Pak tady mám teda prohlášení o jménu, oddací list. Bude potřeba ještě kartička zdravotní pojišťovny a občanka. Potom já si tady ještě jenom chci dovytisknout, kdy v porodnici taky mají na stránkách takovej jako dotazník, kde se zaškrtává ano, ne, prostě jak, co chcete a může si tam člověk i třeba dopsat nějaký to svoje porodní přání. A co se týče těch věcí na porodní pokoj, tak tam já jsem se teda zbalila do baťušku. A protože těch věcí je pár. Co se týče pití, tak já jsem si tady zatím prostě nachystala můj oblíbený kelímek s Edem Sheeranem a brčka, protože nemám doma žádnou lahev, ze které by bylo to brčko přímo zabudovaný. Uvidím, buď to ještě koupím, nebo prostě si tam vezmu tady tohle. A potom, co se týče toho obsahu, tak v té porodnici, kterou jsem si vybrala já, tak akorát jako vím, co si nemusím brát, jsou prostě košile a oblečení pro miminko na to fungování tam. Ale jinak takhle jako všechno možný mi napsali, že si teda mám vzít sebou. Co jsem v tom batohu prvně neměla a pak jsem si to tam na základě toho seznamu z porodnice teda zabalila, jsou vložky, které tam měly na tom seznamu, že si to mám vzít. Pak já si teda sebou beru i sluchátka, protože hudba je něco, co já naprosto miluju, co mi strašně pomáhá. Sice to v žádném seznamu nikde nebylo, ale toto jsem si prostě zbalila já sama. Na základě své potřeby, tak uvidím, jestli je využiju. Každopádně je to malinká věc, takže nevadí, do toho baťušku se mi to vleze. Pak teda byl kumšt tady v tomto období najít nějaký gumový pantofle. A tyhle na mě čekaly poslední v Deichmannu, takže jsem ráda. Gumový, omyvatelný, aby s tím člověk mohl i do sprchy, cokoliv. Pak teda jsem si zbalila ručník. A potom, co tady ještě mám, tak jsou nějaký dobrůdky. Tady mám ještě hroznovej cukr. Jako on je v té nemocnici, je samozřejmě automat bufet, takže kdybych náhodou na cokoliv dostala chuť, ale jako moc jsem neslyšela, že by ty maminky u porodu na něco chuť měly, kromě třeba těch datlí a hroznového cukru, ale tak když tak může manžel pro cokoliv zaskočit. Pak jsem si zbalila gumičky do vlasů, balzámek na rty. A poslední věc na ten porodní pokoj, tak si beru tady tento hřeben. A to jsem očihla u jedné porodní asistentky, která to vlastně propagovala jako super kámoše při kontrakcích, že žena, když jako stlačuje ten hřeben, tak vlastně soustředí tu bolest někam jinam, že to zároveň působí akupresurně. Takže jsem si říkala, no za 110 korun prostě vyzkouším to, pak vám můžu dát vědět. A takže to mi přijde taková jako fajn pomůcka, že člověk nemusí drtit ruku partnerovi, ale může mačkat hřeben. No a to je z těch věcí na ten porodní pokoj úplně všechno. A teďka vám natočím tu tašku na 6. nedělí a to bude asi lepší, když natočím přímo jako takhle tu tašku. Když jsem se byla registrovat v porodnici, tak jsem dostala seznam, co si vzít sebou
A jediný, co jsem tam našla, že si sebou brát nemusím, je teda oblečení pro miminko na tu dobu, co budeme v porodnici, a potom košily. Jinak tam takhle bylo jako ten seznam, co si mám teda vzít sebou. Takže pro miminko tady mám zbalený plenky, olejíček, měsíčkovou koupel a krém a ještě si sebou vezmu perlan. Co jsem prvně zbalený neměla, protože mě to ani nenapadlo, ale v tom seznamu bylo, takže si mám vzít svůj vlastní příbor. Samozřejmě jako příbory tam budou, ale pak jsme si říkali s manželem, že je to vlastně fakt, že když budu chtít jíst něco mimo tu dobu, že budu mít aspoň svůj příbor k dispozici. A pak tady mám nachystaný ty světýlka. Já jsem se zbalila do tohoto cestovního batušku, jdeme teda kouknout, co mám dále uvnitř. Co se týče kosmetiky, tak to jsem si akorát vzala čistící vodu, krém na obličej, odličovací tamponky, pak tady mám gumičky, hřebínek, dále teda, kdybych potřebovala, tak Purelan, tady mám intimní pěnu, zubní kartáček, pastu a kojící čaj, to je takto z té kosmetiky pro mě. Na seznamu do porodnice bylo, že si máme vzít i svůj toaletní papír. Pak teda podprsenky si sebou beru, co se týče oblečení, tak to je vlastně jediný ty podprsenky. A potom tady mám jednorázové kalhotky. Pak si teda beru ručníky. No a tady další hygienické potřeby jako vložky. Tady jsem dostala tip na tady tyto ubrousky nebo vlhčený toaletní papír z dubové kůry. Mám tady vložky teda jak do podprsenky, tak i chladivý vložky, klasický vložky. Pak jsem si i objednala od Medely tady ty vychvalované hydrogelové polštářky. Tady mám taky ještě balení těch vložek a mám zde i intimní ubrousky a prostě tady ty chladivý vložky, to zabere asi úplně nejvíc místa, s tím, že jsem si říkala, že cokoliv pak ještě budu potřebovat a nestačilo by mi nebo chybělo, tak mi manžel nebo rodina doveze. Takže to je to, co si sebou beru na 6. nedělí. Ještě teda spoustu maminek si pochvalovalo intimní spršku, tak tu tady mám taky a ještě vlastně si tam budu dávat deodorant. A ještě si pro malinkou beru látkový plínky, protože to psali, že si taky máme vzít sebou. A co se týče té třetí části, tak tam mám akorát nachystanou teda autosedačku a oblečení pro miminko na cestu domů. A to takhle bude teda z mého balení úplně vše. Takže já vám moc děkuju za zhlédnutí videa. Budu se na vás těšit v tom roce 2025. Přeju vám všem moc krásný dny, ať se máte hezky, ať se vám daří. A uvidíme se teda příště. Mějte se moc krásně. Ahoj!